Video speciálně pro maminky. Video speciálně pro maminky. Boles! Vodopádová chrapa. Kaňonová ferata. Pěkná. Jednoduchá. Ale kouzavá, ještě že není po dešti. Já si to musím vymyslet jinak. Vymyslit to. Nejlépe, jak to jde. Jeden provazový můstek. Šikovno. Když tak příště dáš i ten velký. A je to. No jo, musí ukázat, že je rychlejší než já. Budeme trošku maličko, že se to tam je vidět, nebo ne. Asi tam někam. Co
zhruba. Žebří jsem tam teď neviděl. Krásné výhledy. Jeskyně, nebo ne jeskyně, ale uměle udělaný chodby z doby před první světovou válkou až na vrchol hory. Krásný výhled. Támhle dole máme auto. Tamhle někde možná bude už moře. Co jsem myslel? Ne, za tebou takhle nahoru je cesta. Jsou panorámata. Stojím. Senza passare da... do 3000.
tohle je prostě něco tak neskutečně nádherného. Že to se nedá ani říct. Jo, to bych... Tak dáme tou cestičkou, jsme přišli. Krásná pěšinka. Tak. Pak kanela. Horský vůdce už vidí gardu prý. Lago di Mloveno, nebyla to garda. Garda bude až za chvilku. Až tamhle, asi od toho ledovce nahoře. Tady už nejde. Nádhera. Nádhera. To se prostě nedá popsat. Tak to je prostě vrchol. 3333 metrů nad mořem. Zatím moje nejvyšší nadmořská výška v životě. Je tu úžasně. Zuzanko, děkuju moc.